Jmenuji se Pavel Frček a jsem spoluzakladatelem společnosti Agrofortel. Specializujeme se na prodej potřeb pro zemědělce a chovatele, od techniky až po vybavení pro menší i větší farmy. Naši zákazníci jsou jak začínající chovatelé, tak zavedená zemědělská družstva a podniky. Na trhu působíme již od roku 2017. Odesíláme několik tisíc zásilek měsíčně, takže dobrá logistika je pro nás velmi klíčová. S One by Allegro spolupracujeme od dob, kdy se společnost ještě jmenovala InTime. Byl naším prvním dopravcem a jsme dlouhodobě spokojeni. Integrace byla velmi jednoduchá, máme přímé API napojení na tisk štítků a tudíž neřešíme žádné problémy, co se týče přenosu dat. Na spolupráci s One by Allegro bych určitě vyzdvihl to, že můžeme odesílat jak malé zásilky do výdejních boxů na výdejní místa a poté rozměrnější zásilky na adresu. Dále bych určitě vyzdvihl flexibilitu svozů, kdy v případě velkého počtu zásilek můžeme doobjednat i kamion na svoz a v poslední řadě si myslím, že benefitem je i příznivá cena služeb. Spolupráci s One by Allegro bych určitě doporučil i všem ostatním firmám.